stranu spěchá Marek, ve dvojici s Boráčkem, Marek stále drží puk, Boráček šanci a gol! Tak to je ta nejlepší odpověď, Marek Boráček znovu fungují pohromadě, tak jako loni na mistrovství světa a jako Boráček zvyšuje na 4-2. Gól a práce Honzy Marka, který tam dokázal zaspurtovat, dokázal zrychlit, dokázal se k tomu kotouči dostat, potom prostrčil mezi bruslemi ruského obránce Nikulina. Přirávku tam napasoval naprosto přesně a Boráček si poradil, naznačil střelu a pustil Košečkinovi krásně mezi betony. Boráček v souboji s Bělovem. Marek ještě pokračuje v cestě za pukem, teď ho tam drží Zinověv a bude se vylučovat. Český tým má výhodu, Zinověv půjde na trestnou lavici. Na modré čáře Škoula, jeho zcela, ještě dodáška, gól! Jakub Boráček! Chtěl na Boráčka na druhou stranu a Boráček dává gól! Tak nakonec se ta akce povedla v opačném gardu a je to střelec Philadelphia. Švédy už jednou na nájezdy vycvičil. A dává gól! Vyrovnáno 1-1 po druhé sérii. A stihne puk ještě v útočném pásmu. Lotyši už zůstávají prakticky stát před Masalskisem. Poslední sekundy přesunovky 15. Kovářova střela. Boráček bez strany, gól! Jakub Boráček! 4-2! A tenhle zápas už divákům chutná trošku líp. Teď je tu další obrovská šance, Boráček, a je to 4-0. Gól po 7 sekundách od zahájení třetiny. Diváci, kteří se zdrželi na občerstvení, přišli o nádhernou přihrávku znovu z vlastní obrané třetiny a Jakub Boráček dává svůj druhý gól na tomto turnaji. Jágr. Pěkná předávka, teď 3-1. Boráček, gól! Česko vede 3-2 a celá tahle akce se zrodila z nápadu Jaromíra Jágra ve středním pásmu. Milan Michálek. Jordán jde za pukem. A také Boráček, který už může pálit gól! Jakub Boráček při dalším střídání měl víc štěstí než při té dorážce, kterou mu Zajdenberg ukradl z brankové čáry. Ale klub puk jako Poráček teď trefil přesně a v čase 33-28 vyrovnává na 1-1. A krásná přihrávka na modrou, tohle je Pastrňák. Zkusil Kličku, ještě gól. Jako Poráček celou akci dotáhl. Patrika Bartošáka, pro kterého by to byl zřejmě nejcennější úlovek v národním týmu. Jakub Poráček a dává třetí gól. A Patrik Bartošák vyjel teď po slavnému kolečku v bráně. Jakub Poráček sbírá gratulace. Simona a Boráčka. Poráček pálí gól! Díky táto! Je tedy šance pro Boráčka, gól. 3-1. Kovář, Boráček a Hronek. Kovář na Boráčka, gól! Simona Frolík, Boráček, ještě Boráček, gól!